má? Ta bledá holka, co srdce má jak kamen, ta Rosalina, ho trápí tak, že on vyvádí jak cvok. Ty mal, ten Kapuletův synovec prý Romeovi domů poslal dopis. Krk na to dám, že ho vyzval na soumluvy. Romeo určitě odepíše. Tak se na to umím přetepsat? Chci říct, že výzvu přijme. A pak odepíše toho, kdo mu píše. Chudák Romeo je už odepsaný. Ta blodá všemhle ho probodla svým černým okem, ucho mu propíchla milostnou písničkou, srdce mu roztěla slepým šípem lásky. A má teď v souboji odepsat Tybalta? Tybalt je pořád jenom Tybalt. Tak co má být? Kácho, co je to? Ten šlechtic ušlechtilý mravu zabírá to s elegancí. Co podá se tanci, bodá rytmicky a drží tak a raz a dva a cože? Pravidla mám v maličku a v souboji se vždycky najde důvod. Ty jeho výpady, úskoky a skoky, jak nesmrtelně krásně servíruje smrt. Pasado, conferenzo! Romeo je tu. Romeo přichází. Morna ty hezky. Morna ty afektované šašky, kteří nespojávají tón a nepustí zuby jedno ploudné slovo. Jak všichni dáte to svoje sorry. Ten ostrý hoch má říct a ostrý korno prostě super. Ten pán je taky super a ta děvka, pane, to je taky super kus. Není to pláčí, že se nám tu přenožili mouky, co letí na každé modní slovo? Cizí formát sice, ale hlavně, že to má formu. Mimochodem, buongiorno, signor Romeo. Francouzský pozdrav se k tobě dneska obzvláště hodí.